S naší kamerou jsme v sobotu 1. října navštívili výstavu hub na správě CHKO Slavkovský les v Mariánských Lázních. Předseda mykologického klubu Jiří Pošmura potvrdil, že letošní úroda je prozatím velmi slabá. Na kilometr chůze dvě houby v lese, takže jsme museli obejít obrovské území, včetně severu Čech, kde trošku víc pršelo. A tak jsme nazbírali z celého kraje a tak dále. 242 nebo 262 druhů tam je zatím a přibývá to. Výstava i přesto nabízela četné druhy hub, jako jsou například křemenáč, kozák, hlíva, srstnatec, penízovka, slizák, šupinovka, klouzek, ale i jiné vzácné druhy hub. Jako v loni je tu zase vystavená sušina, masenka lišejníková, to je vzácná houba. Neměla by se, no, ale chceme to lidem ukázat, jo, že i takovéhle věci jsou tady. A pak jsou tady, já nevím, třeba hlinák červenající, ten ještě nebyl vystavovaný. Ten je poměrně taky vzácnější. Exponáty byly opravdu krásně naaranžovány, nechyběly ani oblíbené hřiby. Ojediněle jsou i místa, kde ji najdou teď už i 20 najednou hřibů, ale neprozradí lidi místo. A kterým druhům hub se v tomto období daří nejvíce? To je těžko říct, jak jim se daří. V tom suchu, zkrátka v suchém lese skoro nic není, tak se musí chodit do vlčí údolí a tam jsou takové vlhkomilnější houby i hřiby a ty bažiny nějaký kozák a tak dále, takže na suchu se nedaří žádný houbě skoro. Během dne přinášeli houbaři další úlovky a nové i pro ně neznámé druhy hub. No, jsme rádi, že lidi chodí určovat houby, chtějí vědět, třeba teď naposled vzácná, nebo já ji ještě nenašel, bedla Konrádova, jsme teď určili. Houby bylo možno si prohlédnout také binokulárními mikroskopy. A můžete se podívat, jak je krásná houba pod drobnohledem vlastně. To jsou nádhery nevídaný. Každoročně se návštěvníci výstavy těší nejenom na vystavené houby, ale také na ochutnávku vynikajících pokrmů z hub. Nabízíme speciality jako každý rok a navíc je tu nádivka i pro vegetariány. V loni byla zkušebně, takže to jakoby zaběhlý. Tak máme tady salát od předsedy našeho houbařského z 10 druhů hub. Pak tady máme pečenáče ze sírovce. Dvoudenní výstava opět jistě potěšila všechny milovníky hub a přírody, obzvlášť v době, kdy řada jiných organizací výstavy hub úplně zrušila.